Takže čus, mi jmenuje Hacker. No ne, já vás vítám u toho dalšího videa. Nevím, proč furt takhle dělám, ale to je sakra jedno. Každopádně, tohoto video je další openingový video, kde já vlastně sakra budu ty videa Common Supply Dropy. Proč Common Supply Dropy? Z toho důvodu, pro ty, kteří by neviděli předchozí videa, tak je to z toho důvodu, že si musím stišit televizi, což jsem úplně jaksi jako nemyslel. A proč vlastně budu otevírat jenom Common Supply Dropy? Je to z toho důvodu, že 3 Common Supply Dropy vám dají o hodně víc a stejně dostanete Rare nebo Legendary nebo Epic item než 100 Rare Supply Dropu, kde prostě je garantovaný, že ten Rare item sice dostanete, ale z toho Commonu během těch 3 Commonek to dostanete taky, takže to je jedno, navíc dostanete víc věcí, takže tudíž je to prostě lepší. V tomto videu si otevřeme 11 Common Supply Dropek, protože mám sakra 113 Crypto Key. Hádám asi dobře. OK, takže jdeme na první supply drop. OK, rare na koho? Na Spectra. Na Spectra nehraju, ale OK, z první komonky rare item. To si myslím, že je celkem fajn. OK, stealth camo na něco, co nebudu nikdy v životě používat. OK. Dále. OK, pěkný calling card, ten si možná i nastavím. Spark Kamo na RK5, což je zase zbraň, kterou vůbec nebudu používat. Timber Camouflage na nějakou věc, kterou opět zase nebudu používat. Ale máme sakra 2 rare itemy ve 2 supply dropech, takže zatím to KD, nebo zatím prostě to, ty statistiky jdou dobře. OK, epic, nice. A tohleto je asi nejvíc povedený common opening supply drop, prostě padlo nám epic, padlo nám prostě camouflage na Argus, což je celkem zajímavá brokovnice, asi takhle bych to nazval, a v podstatě varianta fast magu pro M8A7, což je zbraň, kterou teda zatím moc nepoužívám, ale OK. Dále. OK, hallucination. Dobrý, tak máme aspoň Hallucination Camo pro Razorback, což si myslím, že je fajn, ta kamufláže je celkem pěkná. Jo, my si ty kamufláže ukážeme, já otevřu všechno a pak si ukážeme ty kamufláže, jak se chrde podají. Light, Paint Shop Emblem materiál, OK, hádám asi dobře. Stealth Camouflage, Field Camouflage, OK. S tímhle oboma zbraněma hraju, takže proč sakra ne. Tak, OK, dále. Co tu máte pro pana krále? OK, a Hallucination Faro, OK, aspoň máme na Faro nějakou zbraň. Dobrý, dále, teda, camouflage, pardon. Pojď něco dobrýho, OK, Hallucination Inferno, OK. Dobrý, HVK30 je dobrá assaultka, se kterou teď poslední dobou hraju celkem často, takže OK. Konečně nějaká normální camouflage. Na HVKčko je dobrá jakákoliv camouflage, protože nevím proč, ale prostě každá camouflage na té zbraně vypadá celkem hodně dobře. Inferno na Gorgona, OK. Taky úplně nejideální, ale dá se. Teď by to zase chtělo nějaký epic, legendary, něco takovýho. Stealth na ICR-ko, OK, stealth na Razorback a Reaper Good Game gesto, OK. Což, proč na Reapera? Já jsem za Reapera v životě nehrál a pochybuju, že nikdy budu, ale... A OK, děkuju. Dobrý. Epic, Legendary, něco, to vypadá celkem pěkně. Pěkný calling card a Legendary fucking věc. Máme na Faro Gem Camouflage, kterou teda za chvilku ukážeme, ta vypadá celkem pěkně. Nevím, jestli je taková jakoby pohybující se, nebo lesklá, nebo prostě víte, co myslím. Ale uvidíme. OK, calling card, Inferno. Reaper, kurva, já bych docela rád dostal nějaký gesto na Reject, teda na Nomáda, jo, na Nomáda, na Propeta, na prostě kohokoliv, za koho hraju, ale ne, za Reapera, já za Reapera nehraju, každopádně vám moc děkuji za rare item. Dobrý, poslední Crypto Key, 10 Crypto Key, whatever, poslední Supply Drop. Plus něco dobrýho. Come on, pojď. Pojď mi. Ne, taky ne. Jděte do prdele. OK, máme opět Hallucination Camo. Další Hallucination Camo. Field Camo pro KN440. Pecka. Tak jo, no a my si jen ukážeme teda ty kamufláže. Tudíž máme kamufláž na ICR-ko, což jsem úplně nechtěl. A máme tady to hnusný kamo. OK. Dobře,
Teď ke kamuflážím, které jsou pěkný. Máme spoustu kamufláží na tady tu zbraň úžasnou. Což je stealth a hallucination. A jo, on to bude vypadat pěkně, oni ty kamufláže tady na té zbraně vypadají celkem hodně pěkně ve hře. Tak, dále, tu máme faro, do toho jsme taky dostali pár hezkých kamufláží, konkrétně dvě. Takže hallucination, klasika a gem. Jo, a je to pohybující se kamufláž, nice, pěkný. Vlastně, tady můžete dostat v podstatě DLC kamufláž, nebo to, co jste měli v předchozích dílech Call of Duty, jakožto DLC kamufláž, že vám tam prostě hodí nějaký barvičky, které se třeba budou lesknout, nebo se ta kamufláž bude pohybovat, tak tady to v podstatě máte zadarmo z těch supply drop. Což si myslím, že je naprosto geniální, naprosto výborný a jsem za to neskutečně rád. Takže prostě hezká kamufláž, OK, proč se kráně, tu si rovnou nastavím, protože je opravdu celkem pěkná, paint job, no, to si pak nějak upravím. OK, takže lidi, já si myslím, že pro ten opening je to tak nějak všechno. Doufám, že se vám tady to video líbilo, pokud ano, tak můžete dát like, pomůžete mi, když tady to video budete sdílet. Takže to je tak nějak všechno lidi, mějte se hezky, užijte si zbytek dne a zatím čus!